Dobrý den. Vítejte podruhé v roce 2017 u magazínu věnovaného městu Ústí nad Orlicí, Naše město Ústí nad Orlicí. Již tady máme jaro, ale co se událo v našem městě od minulého vydání, které mělo premiéru koncem ledna? Tady je přehled těch nej. V říčkách v Orlických horách se opět sešli mladí lyžaři. Závod, jehož se v minulosti účastnili hvězdy jako Ondřej Bank nebo Šárka Strachová, napsal již svůj 55. ročník. Obyvatelé Hilvat a přijíždějící řidiči se museli v Pivovarské ulici vypořádat s dopravním omezením. Situaci komplikovala výstavba odlehčovací stoky kanalizace. Muzeum v Ústí nad Orlicí připravilo výstavu o doktoru Varcalovi, po němž je pojmenována ulice v centru města. Na hematologicko-transfuzním oddělení Orlicko-ústecké nemocnice se v rámci akce Kdo miluje, daruje krev sešly desítky dárců krve. Zúčastnili se jak zkušení dárci, tak i prvodárci. V galerii pod radnicí vystavovali jubilanti klubu Přátel umění. Výstavu zahájila slavnostní vernisáž. Zastupitelé tentokrát rozhodovali například o návrhu na schválení plánu financování obnovy vodovodů a kanalizací nebo návrhu rozpočtu na rok 2017. Středoevropský veletrh cestovního ruchu Holiday World v pražských Holešovicích nabídl i prezentační stánek Ústí nad Orlicí. Žáci ze 4 škol z našeho regionu se sešli v kulturním centru, kde předvedli své recitační dovednosti v oblastním kole soutěže recitátorů Voukrů v Prostějov. Výroční členské schůze na Štěpnici se zúčastnilo 127 členů senior klubu. Schvalovali zprávu za uplynulý rok a hlasovali o letošních činnostech. Historická budova vlakového nádraží pomalu ožívá. Cestující si mohou v malé kavárně zakoupit kávu a svého nájemníka má již i jeden z bytů. Městská policie pomocí kamerového systému monitoruje další 3 nová místa a v dohledné době plánována montáž dalších kamerových bodů. Byly zveřejněny 2 varianty řešení havarijního stavu školní jídelny. Letní stěhování nebo ji během července a srpna opravit. V Knapovci se začalo z městských peněz budovat nové společensko-sportovní centrum. Žáci základní školy Bratří Čapků v Ústí nad Orlicí se setkali s vysokoškolskými studenty z Brazílie, Číny, Ruska, Tajvanu a Turecka. Obyvatelé domova důchodců naskoušeli společně s personálem divadelní verzi známé pohádky z roku 1964 Mrazík. Rožkotovo divadlo bylo v roce 1978 zařazeno na seznam kulturních památek. Koncem února se stalo národní kulturní památkou. Petr Hájek předvedl v zaplněné galerii pod radnicí vlastní uměleckou tvorbu. Ke svému životnímu jubileu zde vystavoval 50 koláží a 20 poezií. Třetí ročník krajské postupové přehlídky amatérského činoherního a hudebního divadla v Rožkotově divadle a malé scéně nabídl 9 představení, ve kterých hrálo bezmála 150 herců. Plánovaná druhá etapa rekonstrukce ulice Československé armády začala v pondělí 13. března. Tentokrát se jedná o úsek od křižovatky u dětské polikliniky po odbočku do nemocnice. Žáci středních odborných škol a středních odborných učilišť už po 35. soutěžili v počtech. Studentovi pořadatelské školy se podařilo získat 2. místo v kategorii N1. V lokalitě u 3 mostů se měl pohybovat travič psů. Případ však nebyl potvrzen a policie neeviduje žádné podezřelé úmrtí psa. Na svém dalším jednání se sešli zastupitelé města v pondělí 14. února. Pro tentokrát rozhodovali například o návrhu na schválení plánu na financování obnovy vodovodů a kanalizací nebo návrhu rozpočtu na rok 2017. V úvodu svého již 16. zasedání zastupitelé schválili rozpočtové změny za rok 2016 nebo plán na financování obnovy vodovodů a kanalizací. Povinný dokument, který určuje to, kolik, nebo stanovuje, kolik má kdo, který vlastník má dát do obnovy vodovodu tak, aby byla zajištěna jeho provozu schopnost.
tenhle ten dokument město musí jako vlastník těch sice mála, ale majetku, který vlastní, tak ho musí mít také. Odsouhlasen byl také plán investičních akcí na letošní rok. Plán investičních akcí předpokládá investice v celkové výši 60 milionů korun, s tím, že tady už i zastupitelstvu bylo informováno, že chceme i tento poměrně velký rozpočet ještě posílit o dlouhodobý úvěr ve výši 30 milionů korun a tímto dlouhodobým úvěrem chceme řešit zejména revitalizaci v území Perly. Chystány jsou prý ale i další investiční akce. Nejdůležitějším bodem na programu byl návrh rozpočtu na rok 2017. Příjmy rozpočtu jsou schváleny ve výši 258 milionů korun a výdaje ve výši 274 milionů korun. Schodek je zhruba 16 milionů korun. Letošní rozpočet zahrnul přebytek loňského roku, kdy město hospodařilo téměř o 25 milionů lépe, než si naplánovalo, takže s tímto přebytkem samozřejmě kalkuluje i rozpočet na letošní rok. Díky tomu loňskému přebytku je financován letošní schodek. Zastupitelé také schválili individuální dotace na významné kulturní a sportovní projekty. Každé město i Ústí nad Orlicí má prostě některé akce, které jsou pro něj důležité, které chce podpořit bez ohledu na to, že jsou vyhlášeny nějaké dotační programy, které později budou řešit další dotace do sportu, kultury, školství a jinam. Podpořeny byly například tělovýchovná jednota Jiskra, klub přátel umění nebo tenisový turnaj Reader Open. Dále zastupitelé řešili řadu majetkoprávních úkonů nebo stanovení měsíčních odměn neuvolněným členům zastupitelstva města. Příště by se měli zastupitelé sejít 10. dubna. V Knapovci se buduje nové komunitní centrum. Obyvatelé této městské části by tak mohli mít již letos na podzim místo, kde se mohou scházet a i si zasportovat. V současné době Knapovec žádnou společenskou místnost nemá. To se s touto stavbou ale změní. Na tomhle místě byl starý původní sál ještě z války, kde prostě ten sál už byl nevyhovující, byla propadlá podlaha, prostřelo do sálu. Už nemohly se ty akce zpětně, já nevím, 8-10 let dělat v sále. Původně byla ve hře i rekonstrukce staré budovy. Nakonec bylo rozhodnuto o výstavbě nového komunitního centra. My jsme si provedli vlastně stavebně technické posouzení toho původního objektu, ale ten objekt opravdu vykazoval tak velké stavebně technické problémy a závady, že se jednoznačně ukázalo, že i s ohledem na lepší dispoziční řešení bude vhodnější ten původní sál demolovat. V nové budově vedle antukového kurtu budou mít místní prostor pro scházení, ale také pro sportovní vyžití. Tělocvična nebude tak rozsáhlá, jak jsme původně měli projekt, takže tam bude malá tělocvična, taková formanka, která bude pro 20 míst, potom zázemí, prostě, nevím, WC, šatny a malý skládek. Stavba byla vysoutěžena za 12 milionů korun. Na tuto částku je uzavřená smlouva o dílo. Je to všechno financováno z rozpočtu města, protože bohužel, ať jsme původně zamýšleli, že bychom tuto akci chtěli realizovat z dotačních prostředků, tak v současné době neexistuje dotační titul, který bychom mohli použít. Nové komunitní centrum by mělo být dokončeno na podzim tohoto roku. Historická budova vlakového nádraží, přezdívaná Stará dáma, kterou vlastní sdružení Oustecké nádraží, ožívá. Od konce loňského roku mohou cestující navštívit kavárnu, jeden byt má již svého nájemníka a další by měli v budoucnu přibýt. My jsme ji navštívili s kamerou ve druhé polovině února. Cestující mohou nyní využít služeb kavárny, která je v provozu od srpna loňského roku. A s provozem musím říct, že jsme spokojení, protože jsme u toho nějak jako neočekávali, spíš jsme sázeli na překvapení, buď se to povede nebo nepovede. Čekání na vlak si přítomní mohou zpříjemnit posezením na lavičkách, které zapůjčilo město, hrou na piano nebo si zapůjčit knihu ve veřejné knihovničce. Nadále by měl pokračovat i rozvoj uvnitř budovy. My v tuhle chvíli chceme primárně zprovozovat přízemí, aby jsme cestující mohli nabídnout služby. Stará dáma, jak se budově někdy přezdívá, má již také prvního obyvatele. Stal se jím spolumajitel budovy Pavel Prchal. Hlavní překážkou v rozvoji ubytování jsou potřebná povolení a také technický stav budovy. Nechali jsme si provést studii topení centrálního vytápění budovy. Víme, kolik kilowattů budeme potřebovat zdrojů na topení, aby jsme budovu vytopili. Rozbíhají se plány rekonstrukce elektriky, protože ta je ve většině v nevyhovujícím stavu. Opravy jsou poměrně finančně náročné. Za ten uplynulý rok jsme investovali
120 tisíc korun a na letošní rok máme naplánováno přibližně 500 000 korun. Tyto peníze z našich zdrojů se v podstatě na to skládáme. Případní zájemci o bydlení si tak ještě budou muset počkat. Počítal bych, že něco obyvatelného bude tak možná příští rok. Ale možná je to zatíženo neurčitostí, nevíme, jak rychle se nám bude dařit s plánováním, se získáváním povolení. Budova, která je od roku 2014 veřejnosti uzavřena, tak bude pravděpodobně dále využívána. 5 studentů takřka z celého světa zavítalo od 27. února do 3. března do základní školy Bratří Čapků, aby jejich prostřednictvím poznávali žáci 4. až 9. tříd kulturu zemí, odkud pochází. Do základní školy se vydalo 5 studentů ze zahraničních vysokých škol. Ti jim v angličtině představovali své země a tradice. Každá přednáška přitom byla pojatá trochu jinak, ale často s interaktivními prvky. Ruská studentka se zaměřila především na geografii. Prezentuji jídlo, nějaké obecné informace, například o jezeru Bajkal. Ukazují mnoho krásných věcí, které máme v Rusku. Při přednášce o Číně například zjistili, že členové opery nosí pestrobarevné masky. Představuji tady něco z čínské kultury, něco o čínském čaji a pekingské opeře. Bylo to hodně zajímavý a chtěla bych třeba někdy Čínu navštívit. Že jsem nevěděla, že nosí masky, třeba že když si vezmete modrou, tak to znamená, že jste lhář. Jak tam dělají ty čaje, že to trvá třeba 2 až 3 hodiny. Dozvěděli se, že oblíbeným sportem Brazilců je fotbal a typickou sambu si vyzkoušeli tančit podle videa. Jsem tady, abych ukázal kousek z mé kultury a něco o mé zemi, přírodě, karnevalu a mnoho dalšího. A také se dozvěděli, ve které zemi dobře vaří. Tajvanci jsou velmi dobří v přípravě jídel a ty jsou velmi oblíbené u cizinců, tak chci, aby to věděli. Například Guapao. O istanbulském Grand Bazaru se 4000 obchody a o kávě se pro změnu rozpovídala studentka z Turecka, která zavítala do naší republiky již po druhé. Už jsem tu byla minulý rok na výměnném programu Erasmus. Teď jsem tady přes vysokoškolský vzdělávací projekt Edison. My jsme zapojeni po třetí a na základě toho už se nám představilo vlastně 13 zemí s těmito stážisty a plánujeme i příští rok zapojení naší školy do tohoto projektu. Byl to týden nabitý informacemi a záleželo jen na samotných žácích, zda jim stačí přednáška, nebo chtějí se zahraničními stážisty komunikovat také o přestávkách. Plán akcí pro letošní rok a schvalování rozpočtu byly hlavními body výročního jednání Senior klubu, který se v polovině února tradičně sešel v penzionu na Štěpnici. Schůze Senior klubu se zúčastnilo 127 členů. Ti nejdříve schvalovali zprávu o svých činnostech za loňský rok. Hodnotil bych tu činnost velmi kladně, protože my jsme vznikli proto, aby jsme se starali o seniory, kteří se nedovedou v tom věku postarat sami o sebe. Připravili jsme pro ně 71 akcí, na kterých přišlo celkově přes 2000 lidí. To je vlastně rekord za rok 2016. Důležitou součástí tohoto výročního setkání bylo také schvalování rozpočtu pro tento rok. Zúčastněným byl také předložen soupis činností, jež je pro ně připraven. Máme už hodně členů a musíme mít takový opravdu program, který by zajímal všechny. A máme 12 zájezdů a chceme 4-5 zájezdů škrtnout. Právě podle dotazníku, kteří dneska vyplní naši členové. Vzhledem k tomu, že se klubu nepodařilo v uplynulém roce naplnit autobusy na pořádané zájezdy, nabízí je proto komukoliv, kdo má zájem i z jiného města. Podobné je to i s plaváním pro seniory. Členové klubu tak na schůzi schvalovali řadu bodů ohledně své uplynulé i budoucí činnosti, kterou chtějí více propojit také s nečleny. Domov důchodců zažil ve čtvrtek 2. března neobvyklou premiéru. Zdejší divadelní spolek Radost si připravil hru Mrazík na motivy stejnojmenné pohádky z roku 1964. Kromě desítek diváků hře přihlížel i italský televizní štáb. Italové v průběhu představení natáčeli materiál do připravovaného dokumentárního filmu o péči o osoby s Alzheimerovou chorobou. Uživatelé domova, kteří si Mrazíka připravili ve spolupráci s personálem, stvárnili celou řadu rolí. V průběhu děje se na jevišti objevily všechny známé postavy. Ivan, Nastěnka, Marfuša, ale i mnoho dalších. Já hraju vypravěčku, babičku vypravěčku. Mám to napsaný, mám je napsaný scénář,
každá víme, kdy máme vystupovat, jsme dvě na to. Režisérce představení, která filmového Mrazíka kvůli nastudování prý viděla 30krát, zabralo psaní scénáře celý měsíc. Nacvičujeme přibližně půl roku, scházíme se každý týden, vždycky jednou týdně na hodinu a půl přibližně, sjedeme celou hru, projdeme texty a vlastně za vším tím ještě stojí příprava na oddělení, kdy v rámci výtvarných hodin jsme malovali kulisy, vyráběli kostýmy. Jídelna domova, která se pro tentokrát změnila v improvizované divadlo, byla zcela zaplněna diváky. Ta zima je dlouhá, nedá se moc chodit ven, když je škaredě, tak aby jsme měli nějakou aktivitu pro uživatele, vlastně, na které by se mohli zapojit a zároveň i vlastně představení pro ty ostatní, tak vznikl domovský spolek, který pak naši uživatelé pojmenovali Radost. Necelou hodinu trvající pohádku ocenili diváci dlouhým potleskem. V Roškotově divadle a malé scéně se od 10. do 12. března konal třetí ročník krajské postupové přehlídky amatérského, činoherního a hudebního divadla. Po tři dny jste měli i vy možnost zhlédnout 9 představení, ve kterých hrálo na 150 herců. Každý den se jedno z představení uskutečnilo v Roškotově divadle a další dvě v malé scéně. Jedním ze souborů, který se divákům představil na větší scéně, byl spolek divadelních ochotníků Diviš Žamberg. S představením herci jsou unaveni. V úvodu se skupina přátel sejde v domě u Norberta a jeho ženy Mariany. Ta by s nimi ráda oslavila získání role ve filmu. Autonehoda její agentky ale celý večírek zkomplikuje. Já se teda v té roli jmenuji Norbert, hraju realitního makléře, manželka je herečka a v podstatě na večírek k nám přijdou herečtí přátelé mé manželky, kteří pro mě vlastně v závěru skončí v rolích impotenta, paranoika, coury a obludy. Zkoušení teda bylo docela těžké, protože vlastně Michal Belobrat, hlavní představitel, si udělal úraz, takže jsme zkoušeli horko těžko při jeho vycházkách. Byl na neschopence, ale poskoušeli jsme to, dali jsme se dohromady. Odborná porota měla možnost nominovat jednu z inscenací anebo doporučit libovolný počet z nich bez uvedení pořadí k výběru na celostátní přehlídky Divadelní piknik Volině nebo Popelka Rakovník. Veškeré složky, které se dějí na jevišti, posuzujeme, samozřejmě herecký výkon především, ale i režie, která je organizace všech těch jevištních složek. Po každém představení následoval rozbor výkonů amatérských herců. Divadlo není skok do dálky nebo skok vysoký, kde se to dá změřit přesně na centimetry, kdo je nejlepší, takže prostě se snažíme v podstatě se soubory především o jakýsi dialog, který obohacuje. V malé scéně se představil například divadelní spolek Sympozion Střebechovic pod Orebem s představením Ono to půjde a neb Král Ubu pod režijní taktovkou Petra Hofmana. Prýdný lidé, nikdo si tě nevážil, nikdo si tě nezvážil. Prýdný lidé, byl si nucen otročit. Divácká účast je opravdu skvělá. Já jsem velmi ráda, že jsme přistoupili k tomu jednak velmi nízkému vstupnému a jednak i tomu, že jsme nabídli předplatitelům z Ústí nad Orlicí na divadelní předplatné, že mohou chodit zdarma. Na divadelní piknik ve Volini byli nominováni třebechovičtí za inscenaci Ono to půjde a neb Král Ubu a doporučeno bylo divadlo Exil z Pardubic a jejich domov můj. 55. ročník Ski Interkritéria je minulostí. Závod, kterého se v minulosti účastnili takové hvězdy světového lyžování, jako sourozenci Kosteličovi, Ondřej Bank nebo Šárka Strachová, tentokrát přivítal 27. a 28. ledna sportovní naděje z 11 zemí. Slavnostního zahájení, které tentokrát proběhlo přímo v říčkách v Orlických horách, se nezúčastnili pouze závodní výpravy, ale také řada hostů. Druhý den ráno čekalo na závodníky na vrchu nesoucí název Zakletý takřka ideální počasí. Úvodní den soutěží měli mladší i starší žáci a žákyně na programu slalom. První medaili vybojovala starší žákyně Češka Elise Somerová a mezi mladšími žákyněmi dominovala Eli Nordberg ze Švédska v čase 1:09:84. O pouhých 52 setin pomalejší byla Slovenka Rebeka Jančová. V prvom kole jsem hornou čas velmi podcházela a mohla jsem to viacej zrovnať a toto druhé kolo mám pocit, že v té jazdě jsem mala také seky, že jsem ztratila rytmus. Ale mala jsem pocit, že to byl výborný pretek. Kategorii starších žáků opanoval český závodník Jan Borák s celkovým časem 1:28:26. Podmínky výborné, tady sníh tvrdý, trať prostě výborná, výborně jsem jel.
Pořadí na vedoucích pozicích mladších chlapců zůstalo ve druhém kole stejné jako v prvním a zlato si odvezl Štěpán Kroupa. Docela v pohodě, druhý kolo bylo teda trochu těžší než to první bylo otevřený, ale dal jsem to. No. Po prvním dní byla v hodnocení zemí lídrem Česká republika, kterou následovalo Slovensko a o třetí místo se dělily výběry Švédska a Ukrajiny. Zakončení dne obstaralo slavnostní vyhlášení vítězů s ohňostrojem, na které závodníci přišli za doprovodu bubeníků ze základní umělecké školy Jaroslava Kociána. Druhý den se podmínky na trati poměrně výrazně změnily a slunečné počasí nahradily mlhy. Na programu byl tentokrát obří slalom, který se v mladších kategoriích jel pouze jednokolově a nejrychlejšími nejmladšími ve startovním poli byly dva vyslanci ze Slovenska, konkrétně Rebeka Jančová a Adrián Petrův. Starší žákyně Barbora Zíková po prvním kole vedla, svou pozici obhájila a mohla se tak radovat z vítězství. Dneska to bylo určitě těžší než včera, byly těžší podmínky, mlha byla trošku, takže určitě těžší než včera. Je tu úžasná atmosféra, teda aspoň pro nás jakože Čechy, takže určitě se mi to líbilo. Mezi staršími chlapci se v obou kolech nejlépe s podmínkami na trati vypořádal Adam Klíma a celkový čas 1.33.76 znamenal první místo. Byla úplně super, byla úplně tvrdá jak led, že to nebylo vůbec poznat, že to že před mnou třeba pro těch 70 závodníků, to nebylo poznat vůbec, bylo to fakt super připravený. Po dojetí všech závodníků do cíle přišel čas na hodnocení letošního 55. ročníku. Dobří slalom si myslím, že byl úplně ideálně pro žákovskou kategorii. Včerejší jeden slalom byl postavený dle regulí, ale trošku víc přesazený. Tam si myslím, že to mohlo být malinko povolený, ale to je jen můj soukromý názor. Jako žiry jsme trať odsouhlasili. Organizace takového podniku není možná také bez finančního zajištění. Já chci poděkovat všem sponzorům, těch je téměř 50 a nejen sponzorům a institucím, kteří nám pomohli financovat tento závod, který má rozpočet za celá 2 milionu korun a jsme velmi spokojení, moc jim děkujeme. Krátce po dojetí proběhlo za účasti hejtmana Pardubického kraje a místostarosty Ústí nad Orlicí Jiřího Preclíka slavnostní vyhlášení výsledků a předání cen vítězům. Více se do tohoto vydání nevešlo. Loučím se s vámi a u další premiéry magazínu Naše město Ústí nad Orlicí v sobotu 27. května opět nashledanou.